Předpokládám, no. To je jasný, šakra teda! Tak. Ej králové to nemají. Vidíte? Jak to máme složité v životě? A to jsem dobře řekl, že? Jo. Co říkáte na pana krále? Sluší mu to, že? Ale super kluk. že teda nejste nějak opilí, nebo že? Ne, to je prostě náhodička, jako, jo. Pan... Odvoz. To je odvoz po městě. Dobrý, a byla televize aspoň? Nemá to? Víte, že jo. TV nová, minimálně. A jedeme dál. Come on! Everybody! Come on! Držím se! Hej! To musíme zvládnout. Nadlehčit se. Odleh. Hej! Už to stíli! Přátelé a kamarádi! Hoď! Tady ty skopky jsou hodně velké. Já vím. Neboj se vlakaní, to tě dozvládem. Zastav. Jo? Stopení, tady kolega žádá zastavení na chvilku, váš? Potí si zadní část. To je úžasné.